Ahoj všichni, já si dám v tomto videu a dneska bych vám vlastně chtěla říct, že mě napadla taková věc. Jo, prostě mi něco napadlo, že bych už prostě nevydávala tak často videa a tak. Že už jakože já nevím, ale že bych se chtěla více věnovat mému životu než YouTube životu, jestli to tak můžu takhle jakože říci. A prostě by třeba vyšlo jenom třeba 5 videí za týden. Já vím, že asi z toho nejsem úplně nadšený, ale byla by zase možná lepší kvalita a ty videa by byly takový zajímavější, jakože, no nevím, prostě mě tady to jenom napadlo. Všichni asi mě do komentářů budou psát, ne Kači, ne, my chceme každý den videa, ale prostě, no, já nevím, prostě jsem o tom tak přemýšlela, že už se ze mě pomalu začíná stávat závislák. Chtěla bych být podobná jako Pája, že třeba nejsem prostě na tabletu. Nejsem na tabletu tak dlouho a že nejsem na YouTube pořád a tak. Pája třeba vydává jedno video za měsíc. To já určitě nebudu, ale tak já nevím. Zkuste o tom vypřemýšlet. Já o tom taky zkusím to přemýšlet a tak. Protože já nevím, chci být prostě normální youtuberka, jako nevím, mně to přijde trochu divný, že prostě každý den vychází video. Prostě já nevím, přijde mi to trochu divný a vážně nad tím budu hodně přemýšlet. Takže vím, že z toho nejste nadšení, ale tak co mám dělat? Není to o tom, že bych třeba měla hodně úkolů a tak, prostě už já nevím, prostě mě to jen tak napadlo a prostě tak. Takže vážně teďka nevím. Vážně o tom hodně budu přemýšlet a vím, že vás možná zklamu, ale co se dá dělat? Že třeba bych byla jenom 1 hodinu na tabletu za den. Že bych dělala jiné věci, než pořád byla na tabletu. A na internetu, na Instagramu, na YouTubeu. Můžete si někdy i také všímat, kdo má teda Instagram, že i na Instagramu jsem prostě méně aktivní a to je prostě, já nevím, už mě to možná trochu přestává bavit, vážně nevím, co se mnou děje, blablabla. No, takže můžete mi napsat teda do komentářů a tak. Ale zase bych měla více propracované videa a tedy neříkám, že bych skončila, to ne, ale prostě, hele, nebudu končit, to jako vůbec ne, ale popřemýšlím o tom, vy mi napište svoje názory do komentářů a já to podle sebe, podle vás, a i podle mě nějak zhodnotím. Děkuju. A tady ta hmota se s vámi loučí.
motá. Ne, je tam úplně připlejzla. I love it. Stay open and sexy in a know. Takže přemýšlejte o tom a zatím čus. Víte co? Já už jsem myslela, že jsem debil. Ale takovýhle debil. No, to se může stát jenom mně, že jo? Prostě mějte a čus.